listopad 41, AK, Briefni Transport, tzv. Aufbaukommando do Terezína. A to byli většinou mladí kluci, žádný ženský tam nebyli v tom Briefni Transportu, nikdo. A to si dostali do největších kasárn v Terezíně, jsou týdenkacelné, a tam byli ubytováni. Oni ještě nesměli ven nic, protože celý Terezín ještě byl obsazený, to bylo město. Tam žili normální lidi, rodiny, jo. A tak oni to, že museli připravit Terezín jako ghetto. Tak a tyhle kluci, co byli tam první, tím zaručili, ačkoliv to potom nedodrželi, že můžou, že chrání svoje rodiny, rodiče, a jestli by žena, tak ženu nebo snoubenku chránil. Jo? A tak 15. prosince šel druhý transport, AK, v tom byl ten můj kluk. A no, to pořád bylo ještě uzavřené, žádný ghetto, uzavřené město. Do města se nesmělo nikam.